Soudruhu veliteli. Georgii Konstantinoviči. Přijel jsem s prosbou. Povol stáhnout jednotky na čáru Istry. Je to jen 10 kilometrů. Vodní nádrž a sama řeka Istra jsou dobré obranné linie, které, když obsadíme, můžeme zorganizovat pevnou obranu. Armádní vojska utrpěla velké ztráty, jak lidí, tak techniky, a to nemluvím o smrtelné únavě. Vojáci se únavou neudrží na nohách. Georgii, dovol se stáhnout na linii Istry, prosím. Stáhnout vojska znamená ustoupit, soudruhu Rokosovský. Ne, ani o krok. Bojovat do posledního muže. Dovolte mi odejít. Jděte. Úlohu Žukova na požádání samotného maršála hraje herec Michail Uljanov. Vojevůdce maršál Žukov. Jak krátký je okamžik mezi dobou, kdy jsi ještě příliš mlád a kdy už jsi příliš star. A jak rychle letí čas. To se honilo hlavou maršálovi, triumfátorovi berlínské bitvy, čtyřnásobnému hrdinovi Sovětského svazu, který upadl v nemilost a byl zapomenut svými nevděčnými současníky. Často vzpomínal na rodnou vesnici Strelkovku, malojaroslavského újezdu Kalužské gubernie. Vzpomínal na svou matku, Ustinu Artiomovnu. Na svoje dětství v takřka žebrácké bídě. Na učení v Ševcovské dílně v Moskvě. A pak imperialistická válka a fronta. Dva georgievské kříže získal za statečnost a hodnost staršího poddůstojníka. Únorovou revoluci vojáci jeho divize uvítali s nadšením. Byl zvolen předsedou výboru eskadronu vojáků. Občanská válka, boje proti Kolčakovi, Děnikinovi, Vrangelovi. Dobře si pamatoval mnohé útoky, do kterých vedl svou eskadronu. Potom pluk, pamatoval si svůj první řád rudého praporu. A co bylo dál? Studia v Leningradě na bývalé vysoké škole kavalerie. Spolužáky mu byli budoucí maršálové Sovětského svazu Bagramian, Jeremenko, Rokosovský. V desetiletí před válkou Žukov už velel jezdecké divizi, jezdeckému sboru. V té době už nebyl ve světě klid. V sousedním Německu, v tom Německu, které se po porážce v první světové válce už nikdy nemělo vschopit, za pomoci národně socialistické dělnické strany přišel k moci Hitler. Ten prohlásil, že prozřetelností byl zvolen, aby zbavil německý národ hanby porážky a umožnil mu zaujmout v dějinách místo, kterému náleží tím, že vybuduje velkoněmeckou říši. Domnívám se, že mír, který trvá déle než 25 let, je pro zemi škodlivý, říkal Hitler. Někdy ke svému obrození potřebuje jak národ, tak i jednotlivci pustit trochu žilou. V Itálii se diktátorem stal Benito Mussolini.
Říkali mu vůdce národa, Duče. Mussolini byl zakladatelem fašismu a Hitlera pokládal za svého žáka. Vojenské přehlídky hřměly v obou zemích a zvedaly válečnického ducha národů. V zákulisí těchto přehlídek se Hitler a Mussolini dohodli na vzájemné podpoře a na společném postupu v Evropě. První společnou akcí se stal fašistický puč ve Španělsku. V daleké Asii se bouřlivě vyvíjelo Japonsko a jeho generálové připravovali plány na uchvácení nových území. Generál Tonako sestavil memorandum japonské agrese. První úder na Mandžusko. Druhý Mongolsko, dále Čína, Indie, ostrovy jižních moří, Přímoří, Sibiř, Ural. Současně s přípravou agrese japonští diplomaté podepsali řadu paktů s Německem a Itálií. Ty se staly základem pověstné osy Berlín, Řím, Tokio. Tak vznikl vojenský svazek zemí agresorů Německa, Itálie, Japonska. V Sovětském svazu se výsledkem nelítostného politického boje dostal k moci Stalin. Kult jeho osobnosti začal nabývat ruského národního charakteru, náboženského odstínu, psychologická náhrada zakázaného náboženství. Možná, že s tím Stalin počítal, když přemýšlel o svém budoucím poslání vytvořit z agrární zaostalé země moderní průmyslovou velmoc, vybudovat první na světě socialistický stát, a to všechno za pouhé 2 pětiletky. Věděl, že se tyto úkoly nedají splnit bez použití násilí, bez lidských obětí, možná nesmírných. Bylo mu však jedno, za jakou to bude cenu. Věděl, že vítězové se nesoudí. Země byla ve výstavbě. Bouřlivý růst vojenské techniky, dělostřelectva, letectva, tanků zrodil nový pohled na charakter budoucí války, nové teorie vedení válek. Zvláště se to týkalo činnosti velkých tankových svazků. Autory těchto teorií byli maršál Tuchačevský, Šapošnikov, generál Triandafilov. Žukov se v té době stal velitelem sboru, potom zástupcem velitele běloruského vojenského okruhu. V Asii mezitím Japonsko pokračovalo ve své dobyvatelské invazi. Po Manžurii vtrhli Japonci do Mongolska, které mělo se Sovětským svazem smlouvu o vzájemné pomoci, a postoupili hluboko do vnitrozemí. Žukov okamžitě odletěl do Mongolska a ujal se velení první armádní skupiny. Poté, co prostudoval situaci, soustředil všechny tanky, kterými disponoval, do úderné pěsti a tou rozbil japonskou obranu. Bylo to poprvé, co byly prakticky aplikovány nejnovější teoretické postupy nasazení mechanizovaných vojsk v boji. 6. japonská armáda byla obklíčena v prostoru Chalkingolu a zničena. Tady byla Japoncům zasazena taková rána a jejich porážka byla tak jasná, že jejich generálové pochopili, že by si v žádném případě s Rusy neměli zahrávat. Toto a jen toto zabránilo Japonsku, aby přepadlo Sovětský svaz v kritických chvílích 41. roku. V mongolských stepích zazářila Žukovova hvězda. Boj pod Chalkingolem, to byl první velký krok Žukova na cestě, která ho dovede do nesmrtelné kohorty těch několika nejlepších vojevůdců všech dob. Po Mongolsku byl Žukov poslán velet kyjevskému vojenskému okruhu. Napětí v Evropě se mezi tím stupňovalo. 15. března 1939 německá vojska porušila všechny dohody a nečekaně vtrhla do Československa. Na
Na úsvitu 1. září roku 1939 ticho nad Evropou ukončily bomby a granáty. 62 německých divizí, 2800 tanků a 2000 letadel vtrhlo na území Polska. Začala druhá světová válka. Krvácející polská armáda se rozpadala pod údery německých fašistických hord. 3. září byla Anglie a Francie nucena vyhlásit německou válku. Tato válka byla označována za podivnou a spojenci byla vedena formálně. Během 18 dnů Polsko utrpělo porážku a bylo okupováno německými vojsky. 9. dubna 1940 fašistické Německo nečekaně provedlo letecké a námořní výsadky a okupovalo Dánsko a Norsko. 10. května německá vojska porušila neutralitu a vtrhla do Belgie, Holandska a Lucemburska. Zasadila mohutný tankový úder Francii, přitom obešla Mažinotovu obranou linii. Německé letectvo plně ovládlo vzdušný prostor a to rozhodlo o mnohem. Patnáctého května německé tankové seskupení uskutečnilo hluboký průlom francouzské fronty. 49 anglických, francouzských a belgických divizí bylo odtrženo od hlavních sil a přitlačeno k průlivu La Manche. Německé tanky se však náhle zastavily 20 kilometrů od protivníka a anglické velení tím dostalo možnost nechat materiální část na pospas osudu a přesunout 338 tisíc anglických a 90 tisíc francouzských vojáků přes La Manche do Anglie. Někteří historikové se přiklánějí k tomu, že Hitler ušetřil Angličany a počítal s tím, že mu to usnadní uzavřít mír s Anglií. Bleskový krach francouzské armády. Bylo to neuvěřitelné. Jak mohlo k bleskové válce dojít ve Francii? Jak se mohlo stát, že Hitler během měsíce porazil takovou zem? Francie se složila jako domeček z karet. Berlín, ozdobený vlajkami, vítal svého vítězného vůdce. Auto projíždělo po koberci z květin. Vůdcova moc dosáhla vrcholu. Prestiž Německa vyrostla do nebývalé výše. Hitlerova sláva ještě nikdy nebyla tak obrovská. Moskva. Půl roku před vypuknutím velké vlastenecké války. Soudruzi generálové. Jak proběhlo vojenské cvičení? Kdo podává zprávu? Zprávu podává náčelník generálního štábu, armádní generál Mereskov. Vojensko-strategické štábní cvičení mělo zkontrolovat plán zajištění postupu vojsk v počáteční fázi války. Jako výchozí byla uvažována situace, že by se vyvíjela na západních hranicích v případě, že Německo přepadne Sovětský svaz. Složení frontů západní, modří, 60 divizí, východní, červení 50 divizí. Za modrou západní hrál armádní generál Žukov. Za východní červenou generál plukovník Pavlov. Modří zaútočili mohutnými údery svými křídly pravým na Brest, Bobrujsk a levým na Vilnius a Minsk. Vznikla
Tak dramatická situace, spojená s hrozbou úplného obklíčení, drtivé porážky východních a dobytí Minsku. Příčiny úspěchu modrých, nečekaný, správně vybraný směr hlavního úderu a šikovné využití početní převahy. Je nutné přihlédnout, že generál Žukov měl o 10 divizí více. Nezapomínejte, že ve válce je důležitá nejen početní převaha, ale i velitelské umění. Velitel okruhu nutně musí umět za každé situace nacházet správné řešení, což jste v tomto cvičení neprokázal. Tím spíš, že váš front představoval naši rudou armádu. Chce se někdo vyjádřit? Jestli dovolíte. Vojenské strategické cvičení ukázalo, že polní obrana červených byla slabá. Chtěl bych vyjádřit svůj názor na budování opevněných linií. Domnívám se, že v Bělorusku se opevnění budují blízko k hranicím a mají krajně nevýhodnou operační konfiguraci, obzvláště v oblasti Bělostockého vývěšku. To umožňuje nepříteli, jak to ukázalo cvičení, udeřit z prostoru Brestu do týla našeho Bělostockého uskupení. A u vás na Ukrajině se opevnění budují správně? Nevybíral jsem linie pro budování opevnění na Ukrajině, ale předpokládám, že i tam se mělo stavět dále od hranic. Vyhlašuji přestávku. Všichni můžete jít. Žukov tady zůstane. Politbyro rozhodlo odvolat Mereckova z funkce náčelníka generálního štábu a na jeho místo jmenovat vás. Soudruhu Staline, nikdy jsem nepracoval ve štábech. Vždycky jsem byl v poli. Nemohu být náčelníkem generálního štábu. Politbyro se rozhodlo jmenovat vás. Dnes jsem podepsal direktivu číslo 21 a označil ji jako plán Barbarossa. Až tato operace začne, Evropě se zatají dech. Hlavní záměr operace? Německé ozbrojené síly bleskovými akcemi musí rozdrtit sovětské Rusko. Nestačí, abychom rozbili ruskou armádu, dobili Moskvu a Leningrad, Kavkaz. Musíme ten stát smést z povrchu země a zničit jeho národ. V této převratné fázi dějin osvobozují lidi z rozumové kontroly ze špinavé a rozkladné chiméry, zvané svědomí a morálka. Příroda je krutá, tedy i my máme právo na krutost. A jestli posíláme výkvět německého národa do pekla války, proleváme bez nejmenší lítosti vzácnou německou krev, mám bez pochyby právo zničit miliony lidí nižší rasy, kteří se množí jako hmyz. Válka, pánové, provádí přirozený výběr. Očišťuje zemi od podřadných nižších ras. Území Ruska bude očištěno od jeho národa a bude osídleno Němci. A nyní náčelník štábu pozemních vojsk, generál Galder, podá zprávu o plánu Barbarossa. Prosím, pánové. Základním záměrem je zasadit úder sovětskému Rusku velmi početnými silami.
V době přepadení Ruska celkové počty ozbrojených sil zvýšit na 7 milionů 234 tisíc mužů. Útok bude probíhat 3 skupinami armád. Včetně sil našich spojenců je pro nečekaný útok na Rusko vyčleněno 190 divizí, 5000 letadel a 4000 tanků. Odpor nepřítele bude zřejmě rychle zlomen. Pak během pronásledování se musíme rychle dostat k Moskvě a dobytí Moskvy je nezbytné jak z politického, tak i hospodářského hlediska. A bude znamenat rozhodující úspěch. Takže plán Barbarossa bude připraven 20. května. Polní maršále von Boku, pamatujte, váš úder v Bělorusku bude hlavní na Moskvu. 22. června 1941, 3 hodiny 30 minut. Německá tajná zbraň. Tanky přizpůsobené k pohybu pod vodou. Tyto tanky měly být využity v Lamanšských vodách při přepadení Anglie. Byly urychleně předislokovány na východ a Guderian je použil 22. června na řece Bug v prostoru Brestu. Lavina německých tanků, krytá ze vzduchu letectvem, se nezadržitelně valila na východ a smetla vše, co jí stálo v cestě. Nečekaný přechod ozbrojených sil nacistického Německa do útoku vyrážel dech. Neoblomná Stalinova víra, že se válku podaří oddálit, že se podaří zakončit přestavbu a vyzbrojení armády, ignorace rozumných důvodů, byla jednou z příčin, proč útok Německa se stal pro Sovětský svaz tak překvapivý a silný. Maršál, který byl v nemilosti, měl mnoho času na přemýšlení. Ano, začátek velké vlastenecké války byl opravdu nepodařený. Dokonce silně nepodařený, ale nebyla to katastrofa. Ano, měli jsme velmi citelné ztráty, ale ty jsme neměli jen my. Měli je i Němci, a to takové, že je dosud nikdy nepoznali. Během 2 měsíců války na území naší země padlo na válečných polích 400 tisíc německých vojáků a důstojníků a to byli dobyvatelé Evropy. Obzvláště vysoké ztráty však měly tankové armády nepřítele. Jejich úderná síla se snížila takřka o polovinu. Blitzkrieg se nepodařil, blesková válka se nekonala. I Američany překvapil japonský útok v prosinci 1942 na jejich hlavní válečnou základnu Pearl Harbor. V jehož důsledku bylo zničeno celé americké tichomořské loďstvo a byla obsazena rozsáhlá území na asijském válčišti. Byla to nejtěžší porážka americké armády. Ale Američané nesoudili viníky, nehledali zrádce. A historici a tisk nepranýřoval generály za chyby. Prostě se nadchli vítězstvím a celému světu hlásili, že vyhráli druhou světovou válku osvobozením Evropy a Asie. Vraťme se však k prvním dnům velké vlastenecké války. Naši velitelé frontu nemají dost vlastních zkušeností s bojovým vedením vojsk a asi trochu ztratili hlavu. Politbyro rozhodlo poslat vás, soudruhu Žukové, na jihozápadní front jako představitele hlavního stanu. Vydejte se tam hned. Buďte zdraví, soudruzi. Tady, soudruhu, armádní generále, projednáváme direktivu generálního štábu. Čemu? Rozkaz je rozkaz a musí být plněn.
A v situaci, kdy jde o rozetnutí fronty, je jediným východiskem protiúder. Ale kdyby protiúder nebyl dost silný, jednotky se dostanou do obklíčení. I kdyby protiúder nebyl úspěšný, bude vázat značné síly protivníka. Žukov vrhl do boje 5 motorizovaných sborů, zálohu hlavního velení. Byl to protiúder všemi tanky jihozápadního frontu na předvoj hlavního uskupení nepřítele. Došlo k veliké příhraniční tankové bitvě, které se na obou stranách účastnilo více než 2000 tanků. Žukov věděl, že řada našich tankových jednotek nemá víc pohonných hmot, než je v nádržích. Že útok je odsouzen k nezdaru. Ale zákony války jsou neúprosné. Důležité bylo, že v zuřivých bojích měl protivník velké ztráty a na jihozápadní frontu byl zadržen na celý týden. Ve svých memoárech velitel německé tankové armády generál Gott píše: vojska Rudé armády byla odražena od hranic, ale rychle se vzpamatovala z nečekaného úderu a protiúderem svými tankovými zálohami zastavila postup německých vojsk až do 28. června. Na Ukrajině byl zmařen nepřátelský plán bleskového průlomu na Kyjev. Nepřítel měl značné ztráty a přesvědčil se o vytrvalosti našich vojsk. Na západním frontu došlo k těžké situaci. Protivník se dostal k Minsku. Není jasné, co se děje u Pavlova. Okamžitě přiletět do Moskvy. Velitel západního frontu, armádní generál Pavlov, se dostavil na rozkaz hlavního stanu. Bývalý velitel západního frontu. Včera si byl rozkazem odvolán. Tak už se posaď. Chcete na mě hodit svoje chyby? Nepočítali jsme s tím, že nepřítel dá dohromady takovou masu tankových vojsk a hned první den je vrhne na všechny strategické směry. Nepočítali. Ale chyby, kterých se dopustilo vedení, nezbavují odpovědnosti vojenská velení na všech úrovních za jejich chyby. A žádný vojenský velitel, který se dopustil takových chyb, nemá právo se zříkat odpovědnosti a odvolávat se na své nadřízené, Dmitrij Georgievici. Správně to říkáš, Georgii Konstantinoviči. Generální štáb skutečně nepočítal s nečekaným přechodem protivníka do ofenzívy v takovém rozsahu. Ale za to by neměli být obviňováni velitelé okruhu. Velitel podle vojenských řádů musí být připraven v jakékoliv situaci plnit bojový úkol. A u tebe, Dmitrij Georgievici, dokonce i v noci na 22. června velitelé jednotek zajišťující hranice čekali do poslední chvíle na povel z hůry a neudrželi útvary v bojové pohotovosti. Tak nás vychovali. Dobře se pojistit. Vy nemáte právo se bát, soudruhu armádní generále! Pamatuješ, Dmitrij Georgievici? V prosinci 1940 jsme spolu válčili na mapách. A ty si tenkrát umístil 10., 3. a 4. armádu tady, v Bělostockém výběžku. A taková operační konfigurace
vytváří hrozbu hlubokého obchvatu a obklíčení vojsk ze strany Grodna a Brestu úderem pod křídla. Já jsem ti tenkrát ukázal, jak se to může stát. Proč chybné rozmístění vojsk, kterého si se dopustil v roce 1940, si neopravil ještě před válkou? Došlo ke stejné situaci. Nikdo nemohl předpokládat, že von Bock bude přemýšlet jako Žukov. Buďte zdrav, Georgij Konstantinoviči. No, s Bohem, Georgij Konstantinoviči. Za 3 dny armádní generál Pavlov bude z rozhodnutí válečného tribunálu zastřelen. Ve směru na Moskvu pokračovaly německé armády nezadržitelně vpřed. Během 2 týdnů válečných akcí obsadili Rigu, Pskov, Minsk. 10. července Guderianova tanková armáda zahájila násilný přechod Dněpru. Polovina vzdálenosti k Moskvě už byla překonána. Náčelník německého generálního štábu Galder Hitlerovi ohlásil, že kampaň proti Rusku byla fakticky vyhrána během 14 dnů. Žukov musel každý den podávat hlášení Stalinovi. Obvykle klidný a rozvážný Stalin byl v posledních dnech stále častěji podrážděný. Jeho pohled býval studený a tvrdý. Neznal jsem mnoho odvážlivců, kteří mohli vydržet Stalinův hněv. Vzpomínal později Žukov. Dovolíte. Buďte zdrav, soudru Staline. Tak co tam máte? Chtěl bych sdělit úvahy generálního štábu o předpokládaném postupu nepřítele. Odkud je vám známo, jak budou postupovat německá vojska? Nejsou mi známy plány, podle kterých budou postupovat německá vojska. Ale z rozboru situace mohou postupovat právě tak. A ne jinak. Pokračujte. Ve směru na Moskvu Němci v nejbližších dnech nebudou moci vést ofenzivní operace, utrpěli příliš velké ztráty. Ve směru na Leningrad nebudou Němci bez posil schopni provést operaci na dobytí města. Na Ukrajině k největším bojům může dojít v prostoru Dněpropetrovsku a Kremenčugu. Kam se dostala tanková vojska nepřítele skupiny armád jich. Nejslabším úsekem je střední front. Němci mohou využít toto slabé místo a udeřit na křídle a do týlu jeho západního frontu. Co navrhujete? Především musíme upevnit centrální front. Dát tam minimálně 3 armády posílené dělostřelectvem. A také musíme celý jihozápadní front odklonit za Dněpr. A co Kyjev? Chápu, soudruhu Staline, co pro sovětské lidi Kyjev znamená. Nemohu však podléhat emocím. A jako voják musím navrhnout jediné možné řešení ve vzniklé situaci. Kyjev budeme muset vzdát. Na západním směru je nutno okamžitě organizovat protiúder s cílem likvidace předmostí protivníka u Jelny. O jakých ještě protiúderech mluvíte? Co je to za nesmysl? Jak se vůbec mohl přijít na to, že Kyjev vzdáme nepříteli? Jestli se domníváte, že náčelník generálního štábu je schopen jen plácat nesmysly, pak tady nemám co pohledávat. Prosím, abyste mne zprostil povinnosti náčelníka generálního štábu a poslal na frontu. Ne tak zhurta. Ostatně, když stavíte tu otázku takovým způsobem, zprostíme vás povinnosti náčelníka generálního štábu. Kam podle vašeho rozkazu mám nastoupit? Mohu velet frontu, armádě, sboru, divizi. Nerozčilujte se.
Mluvil jste o organizaci proti úderu u Jelny. Dejte se do toho. Jmenujeme vás velitelem záložního frontu. Do generálního štábu se brzy dostaví Šapošníkov. Předejte mu vaše povinnosti a jeďte na místo. Německá skupina armády Střed byla rozdrcena u starobylého města Smolensk. Vojska Rudé armády projevila nesmírnou vytrvalost. Ve Smolenské bitvě hitlerovci ztratili 250 tisíc vojáků a důstojníků. Smolenská bitva vyvrcholila úspěšnou ofenzivní operací 24. armády, připravenou generálem Žukovem. Byla to lokální operace na zničení předmostí, ze kterého by Němci mohli rozvinout útok na Moskvu. 8. září byla Jelna dobita. U Jelny to vážně nebylo špatné. Měl jste tenkrát pravdu. Kam se chcete vrátit? Zpátky na frontu. Na jakou? Tam, kam to budete pokládat za nutné. Jeďte do Leningradu. Leningrad je v krajně těžké situaci. Jsem připraven okamžitě odletět. Dobrá. Leningrad se držel. V září se však situace krajně zkomplikovala. 9. září po silné dělostřelecké a letecké přípravě německá fašistická vojska zahájila útok na leningradském směru. Prolomila přední kraj obrany, odsekla železniční tratě a dostala se k Ladožskému jezeru. Město bylo obklíčeno. Ze severu se přisunuly finské jednotky. Leningrad se dostal do blokády. Do obklíčeného města přiletěl Žukov. Situace byla kritická. Nepřítel posílal stále nové a nové síly do boje ve snaze za každou cenu vtrhnout do města, které bylo na dohled. V tuto dramatickou chvíli Žukov převzal velení fronty. První, co udělal, bylo, že stáhl z obrany města takřka všechna protiletadlová děla a rozmístil je na nejvíce ohrožených místech města. Dal rozkaz, aby všechna námořní děla baltické flotily soustředila palbu na útočící nepřátelské tanky. Z lodí stáhl všechny námořníky, sformoval z nich 6 brigád námořní pěchoty, ještě 2 divize zkompletoval z domobrany a všechny je vrhl do boje. Útoky hitlerovců byly odraženy s těžkými ztrátami. Největší seskupení německých fašistických vojsk, skupina armád Nord, byla před Leningradem zastavena. Němci byli zastaveni železnou vůlí Žukova. Hitler vydal tajnou směrnici kapitulaci odmítat, Leningrad srovnat se zemí. Byla dovezena oblehací děla. Ani smrž dělostřelecké palby nepomohla. Němci se do města nedostali. Pánové, musíme dnes schválit direktivu číslo 35, provedení rozhodující operace a útok na Moskvu. Prosím, pánové. V podstatě jde o rozdrcení ruských vojsk dříve, než nastane zima. Útok bude probíhat
cílem zničení protivníka na východ od Smolensku, dvojitým obklíčením našimi vojsky prostoru v Jazmy. Po této rozhodné operaci skupina armád Střed musí zahájit pronásledování rozdrcených ruských vojsk ve směru na Moskvu. Můj vůdče, celková koncepce direktivy je dobrá. Konečně se splní moje dávná touha zahájit ofenzívu proti hlavním ruským silám. Jen aby nám vydrželo počasí. Protože dříve než koncem září nelze zajistit nutné posily. Navrhuji, abychom tuto operaci pojmenovali Říjnový svátek s tím, aby byla ukončena 7. listopadu na Rudém náměstí. Ne. Příliš velká čest pro bolševiky. Operaci pojmenujeme Tajfun. Útoku na Moskvu německé velení soustředilo mohutné vybrané síly. Ani jednou ve druhé světové válce, kromě bitvy u Moskvy, nebyly nasazeny na jednom směru 3 tankové armády. Více než 1 000 000 mužů, 1700 tanků, 2000 letadel. O mohutné dělostřelecké a letecké přípravě německé mechanizované jednotky prolomily sovětskou obranu, obklíčili armády západního frontu, kterým v tu dobu velel generál Koněv, a zahájili rychlý postup směrem na Moskvu. Stalin okamžitě povolal z Leningradu Žukova. Hospodář má chřipku, ale uložil mi, abych vás přivezl rovnou k němu. Podívejte. Tady vznikla těžká situace. Nemohu dostat ze západního frontu zprávu o skutečném stavu věci. Nemůžeme rozhodovat, když nevíme, kde a jakými silami útočí nepřítel. V jakém stavu jsou teď naše vojska. Odjeďte okamžitě do štábu západního frontu. Na místě pečlivě prostudujte situaci a zavolejte mi odtud v kteroukoliv dobu. Budu čekat. Proč svá hlášení Stalinovi odbýváte všeobecnými slovy a nehlásíte, jak to vypadá ve skutečnosti? No, protože to nevíme. Vy to víte. Vy víte, že vojska frontu jsou obklíčena a že už nemáte žádné zálohy. Skutečně situace je tak nestabilní, že se mění každou hodinu. Počítáme, že se situace změní k lepšímu. Takže počítáte s tím, že vojska se dostanou z obklíčení? Jenže vojska se do obklíčení vůbec nemusela dostat. K tomu bylo nutno jen včas určit směr hlavních protivníkových úderů a soustředit proti němu veškeré vlastní zálohy. Ale vy jste to neudělali, ačkoliv jste na to měli 2 měsíce. A vůbec určit německé strategie není už tak těžké. Stejné standardní, často se opakující údery mechanizovaných vojsk
Na křídla. Uklidněte se. Nepřijel jsem jako soudce. Prostě jsem vyjádřil své stanovisko. Sbohem. Soudruhu generále? Dál jet nemůžete. Co jste zač? Armádní generál Žukov. Kde je vaše jednotka? Soudruhu generále, tady v lese stojí štáb tankové brigády. Velitel tankové brigády záloha hlavního stanu, plukovník Trojický. Spolubojovník z Cholkingulu. Nečekal jsem, že vás tady uvidím. Také jsem si nemyslel, že vás tady potkám, soudruhu generále. Věděl jsem, že velíte Leningradskému frontu. Tak co tady máte? Protivník obsadil Juchnov. Tanková brigáda, která je mi svěřena, je zálohou hlavního stanu. Už druhý den nedostáváme žádné pokyny. Brigáda je teď podřízena mně. Beze mě nepošlete nikam ani tank, jasné? Jasný, soudruhu armádní generále. Tak, rozviňte část brigády a organizujte obranu. Cílem přikrytí směru na Medyň. A rozkaz. Dejte mi sebou spojovacího důstojníka. Naschledanou. Nedáte si čaj? Ne, nejde to. Pojďte sem! Velitel 6. roty podolského pěchotního učiliště nadporučík Maršič. Jak dlouho držíte obranu? Třetí den. Jak jste ji postavili? Odrazili jsme protivníka za říčku Ugru. Zřejmě to byly jeho předsunuté útvary. A držíme obranu na východním břehu. Kolik mužů je v rotě? 140 frekventantů. Kdyby se rota doplnila ještě tak o 160 mužů, dala by se prohloubit obrana. Dejte mu 100 mužů. Těžko, soudruhu generále, v ostatních praporech je mužů o polovinu méně, vždy držíme takovou frontu. Vím, najděte je, kde chcete. Například proti 4 střeleckým divizím 30. armády protivník poslal do bitvy 12 divizí a více než 400 tanků. Vojska 30. armády projevila ohromnou zdatnost. Když se Žukov vrátil do štábu západního frontu, už tam pracovala komise státního výboru obrany v čele s Molotovem a Vorošilovem. Komise vyslýchala odvolaného z funkce velitele frontu generála Koněva. Byl už připraven i rozkaz na jeho předání válečnému tribunálu, který by jej odsoudil k předem rozhodnutému zastřelení. Válečný tribunál! Ano. Vyacheslav Michajlovič? Tady Molotov. Přijel už Žukov? Žukov? Ano, je tady. Hned předám. Žukov, soudruhu Staline. Velitelství rozhodlo jmenovat vás velitelem západního frontu. Co říkáte? Provedu. Mám prosbu. Jmenujte mým zástupcem Koněva. Naše komise měla vůči Koněvovi speciální výhrady. Koněv velmi dobře zná bojovou situaci. Myslím, že by mu mělo být uloženo řídit vojska na kalinínském směru. Ten směr je příliš daleko. Musím tam mít svého zástupce. Dobře. Dostáváte k dispozici všechny zbylé jednotky záložního frontu. Vezmete to všechno co nejdříve do svých rukou. Jako nový velitel západního frontu chci členům státní komise obrany sdělit své úvahy.
Vojska západního frontu servala odvážně a vytrvale a hlavně neustoupila. A v tom je zásluha bývalého velitele západního frontu. Cenou svých životů zachraňovali Moskvu. Musíme smeknout před každým, kdo do posledního dechu bojoval v nelítostné obraně a na smrt serval z obklíčení. To oni drželi hlavní německé síly. To oni zadrželi německou ofenzívu o 8 dní. Toho hrdinství musíme využít a vytvořit nový front před Moskvou. Tím, že Žukov jmenoval Koněva svým zástupcem, zachránil ho před válečným tribunálem. A zkušený generál se postavil do čela vojsk pravého křídla moskevské obrany. Záložními divizemi přisunutými ze Sibiře Žukov zahradil 6 hlavních cest na Moskvu a organizoval pevnou obranu na nejbližších přístupech do hlavního města. Cesta německých armád na Moskvu vedla přes Borodino. Pole ruské bojové slávy, kde v roce 1812 došlo ke generální bitvě mezi Napoleonovými vojsky a ruskou armádou. Držte Borovino. Hlídejte Mínskou silnici. Podminujte všechny přístupy. A ještě něco. Vytvořte mobilní oddíly ženistů. S minami a náložemi. Dejte jim všechno. Auta, povozy. Úkolem je zahradit cestu nepřátelským tankům. Zálohy nejsou. Konec. Hitlerovo provolání k německé armádě. Vojáci, před vámi je Moskva. Během 2 let u vašich nohou ležela všechna hlavní města kontinentu. Pochodovali jste ulicemi nejlepších měst. Zůstala jen Moskva. Vojáci, přinuťte ji sklonit se. Ukažte jí sílu vašich zbraní. Pochodujte po jejich náměstích. Moskva znamená konec války. Moskva znamená pro nás odpočinek. Sieg Heil! A 15. listopadu 1941 byla zahájena druhá ofenziva na Moskvu. Hitlerovské nejvyšší velení shromáždilo veškeré rezervy, včetně vojska staženého od Stalingradu, a vrhlo do boje 74 divizí o celkovém počtu přibližně 1 000 000 vojáků, 11 670 děl a minometů, 1500 tanků. Silná úderná seskupení nepřítele začala obcházet Moskvu ze severu přes Klin a Solněčnogorsk a z jihu přes Tulu a Kaširu. Rozpoutal se krvavý boj. Poslouchám, soudru Staline. Jste si jistý, že udržíme Moskvu?
Ptám se vás na to teď z bolesti v duši. Mluvte pravdu. Počítám, že Moskvu udržíme. Ale k tomu potřebuju nejméně dvě armády a aspoň 200 tanků. Zavolejte do genštábu a domluvte se, kam soustředit dvě záložní armády, o které žádáte. Budou připraveny koncem listopadu. Ale dát tanky zatím nemůžeme. Rozumím. Požádám, aby záložní armády byly soustředěny na křídlech. Nashledanou, soudruhu Staline. Pane polní maršále, těžké dělostřelectvo je připraveno k ostřelování Kremlu. Dobře, generále. A teď mi dalekohledem ukažte Moskvu. Prosím. Kolos se kymácí. Stačí do něj ještě jednou strčit a zřítí se, pronesl polní maršál von Bock. Von Bock vydal rozkaz zasadit poslední úder 7. tankovým sborem směrem na Krasnuju Polianu, nejbližšímu bodu k Moskvě, 16 kilometrů k říčnímu přístavu Chymky. Protivník během bitvy o Moskvu roztáhl svá vojska podél fronty tak, že ve finálních bojích na přístupech k Moskvě ztratil svou průbojnou sílu. Nepřátelské komunikace se tahnou na 1000 kilometrů a jsou pod stálými výpady partizánských oddílů. Velké ztráty hitlerovců a nelítostný odpor sovětských vojsk se výrazně projevily na bojeschopnosti německých jednotek. Sovětští vojáci rovněž utrpěli velké ztráty. Dostávali ale neustále potřebnou pomoc od vlasti a zachovali si svou bojeschopnost. Ve snaze využít příznivých okolností, které pro nás vznikly u Moskvy, velení Západního frontu rozhodlo 6. prosince 1941 přejít do protiofenzívy. Protivník nečekaně prolomil střed a pohybuje se na Kubinku. Velitelé, vraťte se ihned ke svým vojskům, ihned zlikvidujte průlom. To provedli naposled. Soudruzi generálové, termín protiofenzívy se nemění. 6. prosince. Na rozkaz polního maršála von Bocka 7. sbor zaútočil podél Minské silnice a postupoval v Kosočtverci, klasickém bojovém útvaru německých mechanizovaných svazků. Thank you.
6. prosince přesně v 6 hodin ráno. 3 hodiny před úsvitem, bez dělostřelecké a letecké přípravy, vyrazili střelecké oddíly 30. první úderné a 20. armády Západního frontu. Od Moskvy začala protiofenzíva Rudé armády podél celé fronty. Na úsvitě byla ve směru hlavního úderu nepřátelská obrana prolomena. Úspěch znásobovaly pohyblivé jednotky. Po těžkých ztrátách a ústupech Rudá armáda u bran Moskvy zasadila zdrcující porážku německým fašistickým hordám. Byla to jejich první porážka ve druhé světové válce. Hitlerovci ztratili více než 500 tisíc mužů, 1300 tanků, 2500 děl. Tak velké ztráty fašistická armáda ještě nezažila. Německá vojska byla zahnána 150 až 300 kilometrů od Moskvy a protiofenzíva Rudé armády pokračovala. Často se mě ptají, říkal Žukov, na jakou bitvu se nejvíce pamatujete? Vždycky jsem odpovídal, bitvu o Moskvu. To byly dny krutých zkoušek. Po bitvě o Moskvu se Georgij Konstantinovič Žukov stal národním hrdinou Ruska. Jeho velkým ochráncem, slavným vojákem ruských dějin. Druhá část. Přišlo jaro. Hitler se připravoval podle jeho mínění k rozhodující letní kampani. Vy už asi pokud víte, že jsem se rozhodl velet pozemním silám. Vás jsem pozval, abych vás jmenoval velitelem skupiny armád Jich. Já ale nedokázal dobít Moskvu, můj Na to zapomeneme, Boku. Sověti budou rozdrceni už příští léto. Zamýšlíme přestat provádět ofenzivní operace na střední frontě. Mým cílem bude jižní fronta. Rozhodl jsem se soustředit hlavní síly a podniknout úder směrem na Kavkaz. To je velice důležitý směr. Musíme se dostat ke kavkazské ropě.
28. června 1942 Wehrmacht zasadil svůj hlavní úder, ten, který byl pod přísným utajením připraven jako plán Blau. Skupina armád A pod velením polního maršála Lista dostala za úkol zaútočit na Kavkaz. Skupina armád B pod velením polního maršála Weichse dobít Stalingrad. Bitvy se na obou stranách účastnilo více než 2 miliony mužů, více než 2 tisíce tanků, 2 tisíce letadel, 26 tisíc děl a minometů. Rudá armáda v těžkých bojích ustupovala za Don ke Stalingradu. Ve chvílích smrtelného nebezpečí se Stalin opět obrátil na Žukova. Ten byl odvolán z fronty a jmenován zástupcem vrchního velitele. Nejdříve jsem odmítl tuto funkci, vzpomíná Žukov. Odvolával jsem se na svou povahu a vymlouval se, že společně se nám bude těžko pracovat. Ale Stalin řekl, hrozí zánik celé země. Musíme za každou cenu zachránit vlast jakýmikoliv prostředky, jakýmikoliv oběťmi. Pokud jde o naše povahy, navrhuji, abychom je podřídili zájmům vlasti. Odpověděl jsem, že jsem vždy připraven sloužit vlasti. Začátkem září vypadala situace u Stalingradu kriticky. Německá vojska generála Pauluse se probila k Volze a obklíčila město. 14. září zahájila rozhodný útok. Berlínský rozhlas uprostřed noci vysílal stručný přehled akcí Wehrmachtu. Úderné síly 6. armády vešly do města. Je obsazeno hlavní nádraží. Úspěšné vyvrcholení bitvy je mimo jakékoliv pochybnosti. Zbývají už jen hodiny. Rozhlasová stanice nevypíná mikrofony a čeká na zprávu, že Stalingrad padl. Osud Stalingradu visel na vlásku. Po nocích se přes Volhu přepravovala narychlo sformovaná záložní divize a ihned vstoupila do boje. Do večera v divizi zůstalo jen pár vojáků. Zahine! Ať pálí Kaťušemi! Kaťuše, pál!
Dej to sem, řeh! Kaťuše mi, palte na nás! Na mě! V tragických dnech neměl Žukov stání. Jezdil od armády k armádě, od útvaru k útvaru. Někdy se plížil pod střelbou. Výsledkem jeho průzkumu byl společně s genštábem připravený vojenský strategický plán. Základní německé síly jsou vtaženy do velkých bojů. Jejich křídla chrání slabé rumunské divize a italské divize. Rozbor situace ukázal, že by mohl být zasazen zdrcující úder. Hlavní stan a generální štáb připravili plán protiofenzívy pod kódovým označením Uran. Podstata ofenzívy spočívá v tom, že ve směru budoucích útoků našich jednotek se podařilo vytvořit mohutná útočná seskupení. Ty musí uzavřít prstenec kolem nepřítele v prostoru Stalingradu a zničit ho. Početní stavy seskupení jsou v příloze. A jak se chová nepřítel? Nezjistili jsme přesun německých záloh. Předpokládáme, že protivník nic neví o naší útočné operaci. Ovšem, až začneme, bude nucen přesunout vojska z jiných prostor na pomoc svému stalingradskému uskupení. A aby k tomu nedošlo, je nutno rychle odpoutat jeho pozornost útočnou operací na západní frontě. To by bylo dobré. Navrhuji schválit plán obklíčení německých vojsk u Stalingradu pod označení Uran a Žukov, ať okamžitě odletí na západní frontu a zorganizuje tam odpoutávající útok. Jak to ale bude s operací Uran? Operaci Uran, tu zvládneme nějak sami. Žukov byl fakticky odstaven od operace, jejímž byl hlavním autorem. Stalin chtěl pro tentokrát ukázat, že nenahraditelní vojevůdci neexistují, aby jim sláva nepřerostla přes hlavu. 19. listopadu 1942 v 7 hodin 30 minut 15 000 děl a minometů ohlásilo světu, že u Stalingradu začala veliká protiofenzíva Rudé armády. Vojska jihozápadní fronty se probila přes rumunské jednotky a průlomem o šířce několika desítek kilometrů rychle postupovala k jihu. Do průlomu byly přesunuty tankové sbory a kavalerie. Stalingradský front ze své strany prolomil linii německých opevnění a vrhl do boje vstříc tankovým sborům jihozápadního frontu své motorizované svazky. Listopadu 1942 vojska jihozápadního frontu se spojila s vojsky Stalingradského frontu. V obklíčení zůstalo 22 divizí, 330 tisíc německých vojáků a důstojníků. Plán Žukova byl splněn. Celkem byly zničeny dvě německé armády a rozprášeny dvě rumunské a dvě italské armády.
Rána, kterou Rudá armáda zasadila nepříteli, otřásla celou válečnou mašinerií fašistického Německa. Byl to začátek konce fašistické okupace Evropy. Začátek konce druhé světové války, té nejúděsnější války v dějinách lidstva. Za nesmírný přínos ke stalingradské epopeji byl Žukov povýšen na maršála Sovětského svazu. Páni generálové, dvě tažení, která jsme provedli v roce 41 a 42, nevedla k rozdrcení Rusů. Začínáme třetí tažení v roce 43, které se stane rozhodující. Provedli jsme totální mobilizaci. To nám umožnilo zvýšit stavy našich vojsk, operujících na frontách na 9,5 milionů mužů. Německo nikdy nemělo takovou armádu. Máme nové supersilné tanky Tigry, které musí rozdrtit obranu Rusů. Musí ji rozdrtit! Celé jaro 1943 se německé velení chystalo na generální bitvu. Hitler poručil stáhnout záložní divize z Evropy a Afriky, shromáždit všechny těžké tanky Tigr a vše poslat Kursku. Bylo tam soustředěno 11 tankových divizí pod velením polního maršála Mannsteina. Celkem na východní frontě bylo soustředěno bez vojsk SS 5 milionů 325 tisíc mužů. Stalinovi se podařilo zvýšit stavy sovětské armády až na 6 milionů 612 tisíc vojáků. Dvě obrovské armády, které nikdy předtím historie nepoznala, nehnutě stály proti sobě. Kde bude zasazen hlavní úder? Na jakém úseku fronty? A tady se projevila Žukovova geniální schopnost předvídat, založená na jeho vysoké profesionalitě a logických propočtech. Po pečlivém zvážení strategické situace dospěl k názoru, že to bude kurský oblouk, kde se Němci chtějí revanžovat za stalingradskou porážku. Žukov nepokládal za účelné, aby naše vojska zaútočila. Raději protivníka utaháme na naší obraně, zničíme mu tanky a přechodem do generálního útoku definitivně dorazíme hlavní uskupení protivníka. Byla to prorocká vize vývoje dějinných událostí, byl to vzlet strategického myšlení, vědecká prognóza průběhu generální bitvy. Protivník se bezesporu pokusí o strategický úspěch. Celá věc teď tkví v tom, kde, kdy a jakými silami zasadí úder. Co říkáte, Žukové? Domnívám se, soudruhu Staline, že Německo je schopno k letnímu tažení připravit velkou ofenzivní operaci na jednom strategickém místě. S ohledem na ekonomické zdroje jižní Ukrajiny se domnívám, že protivník se bude úporně bít na Donu. K tomu je pro něho nejvhodnější využít výhodnou operační konfiguraci v prostoru Kurského oblouku. Podívejte se. Útokem od severu, odsud, protivník může obklíčit a odříznout vojska středního a voroněžského frontu. A co když naše obrana nevydrží německý útok, jak se to nejednou stalo v 41. a 42. roce? Vy se můžete za to zaručit? Můžeme, soudruhu Staline. Přečetli nám Führerův rozkaz. Co je to za rozkaz? Und was für ein Befehl ist das? Ein gewaltiger Angriffsschlag, der heute Morgengrauen bei Kursk geführt wird, wird die Russen bis aufs Tiefste erschüttern. Das wird die letzte, die entscheidende Schlacht.
Kolosální útok bude proveden dnes ráno u Kursku. Bude to poslední a rozhodující úder. Kdy bude zahájen útok? Um wie viel Uhr beginnt der Angriff? Am 5. Juli um 3 Uhr. 5. července ve 3 hodiny ráno. Pokud je tomu tak, za 2 hodiny. Co jste tedy připravil? Překvapivou palbu vším dělostřelectvem. Dělostřelecká protipříprava. Dejte rozkaz. Dělostřelecká protipříprava? To je taktická lest nastražená na Němce. Současný úder všeho dělostřelectva na předpokládaná místa soustředění protivníkových sil, na jejich výchozí pozice pro útok. Byl to velice riskantní taktický tah. Mohli se naprázdno vystřílet všechny příděly střeliva, kdyby byl odhad času útoku špatný. Protipříprava trvala 45 minut. Bylo vystříleno 12 železničních souprav střeliva. A odhad času útoku byl správný. Velitel 9. armády, generál plukovník Model, se dostavil do štábu polního maršála von Kluge. Pane polní maršále, celá operace byla založena na překvapení a to je všechno pryč. Náskok je bohužel ztracen. Ruské dělostřelectvo přerušilo spojení. Ano. Co navrhujete? Zrušit operaci. To je nereálné. Pane polní maršále, informoval jste vůdce o událostech této noci? Nepovažoval jsem to za nutné. Ale potom už bude pozdě. Co si tedy přejete? Žádám vás, pane polní maršále, abyste telefonoval vůdci. Tady jde o rozhodující vojenské operace, o osud Německa. Začínáme bitvu, která rozhodne výsledek války. Kdy můžete zahájit útok? Za hodinu. Dejte se do toho. Německá vojska s vážnými ztrátami od dělostřelecké protipřípravy na svých výchozích stanovištích zahájila útok o 3 hodiny později. Hlavním záměrem navrženým Žukovem pro nastávající bitvu byl strategický postup použitý v prudkých bojích o Moskvu a plánovaný pro bitvu u Stalingradu. Napřed tvrdá obrana a jak slábl německý tlak, v tu chvíli Žukov vrhal do boje svoje armády. Stejný protiúder armádami Brjanského a Západního frontu zasadil Žukov na Orlovském směru na křídla útočících vojsk polního maršála Klugeho. Před hodinou ruské armády Západního a Brjanského frontu přešly do útoku. Proti mému levému křídlu. Dnes posílám do akce všechny tankové divize. Ano, všech 11. Mám tady velitele divizí. Jsou plně odhodláni dostat se do Kurska. Přeji vám úspěch, von Kluge. Thank you.
Německým tankovým divizím se podařilo vrazit 35-kilometrový klín do naší obrany. Žukov žádal, aby do prostoru prolomení obrany byly bez prodlení přemístěny tankové svazky stepního frontu, které stály v záloze. Dvanáctého července se v prostoru Prochorovky rozpoutala největší tanková bitva druhé světové války. Na obou stranách se bojů účastnilo přes 1600 tanků. Na Kurských a Orlovských pláních zůstaly hory spáleného a pomačkaného železa. V Kurské bitvě ztratili Němci kolem 500 tisíc vojáků a důstojníků. 1500 tanků, 3 tisíc děl a více než 3700 letadel. Ale ani naše ztráty nebyly malé, ale zvítězili jsme. Takže i třetí letní tažení nepřítele na východní frontě zkrachovalo. V průběhu zimní kampaně 1943-4 Rudá armáda vyhrála bitvu o Dněpr a pravobřežní Ukrajinu. Zničila mohutné obranné opevnění kolem Leningradu a na Krymu. Překonala německou obranu na vodních liniích jižní Bug Dněstr Prut a za těžkého podzimního počasí pokračuje v ofenzivě. Pro nás celku výhodná vojensko-strategická situace přesto zůstává velice napjatá. Odpor Němců stále roste. Naše vojska jsou unavená. Potřebují zásadně doplnit jak lidmi, tak technikou. Přišel čas přejít do obrany. Sešli jsme se, soudruhu Žukove, abychom hovořili o ofenzivě, ne o obraně. Mluvím o obraně jako o vynuceném opatření, soudruhu Staline. To nám přirozeně pomůže lépe se připravit na ofenzivu. My to chápeme, soudruhu Žukove. Ale dnes musíme stanovit směr hlavního úderu letního tažení. Co navrhujete? Navrhuji namířit hlavní úder tam, kde nás nečekají. Bažinatých terénech Běloruska. Toto stanovisko má podporu generálního štábu. Pavle Ivanoviči, jaké tady mají Němci pozice? Tady není souvislá obranná linie, soudruhu maršále. Obrana je budována jednotlivými obrannými body na suchých, vyvýšených místech. Rozumím. Co si dáváte? Druhou frontu, soudruhu generále. Co? No, americkou vepřovou konzervu. My tady říkáme druhá fronta.
jestli ji už brzy otevřou, soudruhu generále. A sami to nezvládnem? Ale zvládnem. Ale u nás na vsi říkáme, kdo poslední přijde, nejvíc si odnese. Co to máte? Ale to jsou sněžnice, soudruhu generále. Sněžnice v bažině? Ano. Nohy neuváznou v močále. Výborný nápad. Když zvládnou projít močály vojáci, tak se musí něco najít i pro techniku. To je jasné. Myslíš i tanky? Zkusíme to. To bude ale pro Němce překvapení. Tady to zkusíme. Rudá armáda vedla hlavní útok v letním tažení 1944 na návrh maršála Žukova přes běloruské bažiny. Tento útok proti všem pravidlům válečnického umění, vedený přes neprostupný terén, zastihl německé velení nepřipravené. Po proražení obrany protivníka vojska čtyř sovětských frontů obklíčila německou skupinu armád Střed, východně od Minsku a rychle postupovala na západ. V běloruské operaci obě strany nasadily celkem 6 000 tanků, 6 600 letadel, asi 4 miliony vojáků a důstojníků. I spojenci konečně zahájili druhou frontu výsadkem 120 tisíc mužů v Normandii. Stalo se to 11 měsíců před koncem šestileté války. Bez odporu naše tanky v Bělorusku procházely a denně postupovaly o 50 kilometrů. Bylo hluboce symbolické, že běloruská operace probíhala v místech, kde v roce 1941 Wehrmacht zahájil Blitzkrieg. Teď byl donucen stejně bleskově ustupovat. Soudru Staline, východně od Minsku je obklíčené 105-tisícové německé uskupení likvidováno vojsky Černichovského a Rokosovského. Zajato bylo 57 tisíc mužů. Vojska postupují k polským hranicím. Stalin ihned poručil uspořádat pochod německých válečných zajatců moskevskými ulicemi. Ať celý svět vidí výsledky našeho vítězství. Thank you.
Letní tažení roku 1944 stálo německé velení, jak spočítal maršál Žukov, 147 rozdrcených divizí. Byla rozbita celá obrana nepřítele v délce 2200 kilometrů. Po překonání více než 600 kilometrů sovětská vojska se dostala za Vislu a zaujala pozice na třech nástupních prostorech. 12. ledna 1945 začala akce, která otřásla světem. Ofenzíva sovětských armád od Visly až k Odře. Hlavní úder maršála Žukova směřoval na Berlín. Žukov byl ve svém živlu. Probíhala ofenzíva. Protivníkovi nervy, jeho fyzické a morální síly nevydržely nápor, vzpomínal později maršál. Žukovova vojska násilně překročila řeku Odru a zajistila předmostí 60 kilometrů od Berlína. 150 let nestála na německé půdě noha nepřátelského vojáka! 150 let, Guderiane! Můj vůdce. Můj vůdce, navrhuji provést protiúder v Pomořanech. Protiúder? Ukažte! Můj vůdce, vytvoříme v Pomořanech silnou pěst a udeříme na armádu Žukova z křídla. Dovolíte, Georgii Konstantinoviči? Buďte zdrav, soudruhu maršále. Tak co myslíš? Dobít Berlín. 70 kilometrů za 2 až 3 dny. Pojď k mapě. Představ si, že jsi Guderian. Máš 23 divizí a z toho je 7 tankových. Žukov útočí na Berlín. Rokosovský zůstává pozadu v Pomořanech o 150 kilometrů. Generále Katukove, co bys v této situaci udělal na Guderianově místě? Já bych se snažil tankovým úderem od severu odříznout útočící vojska maršála Žukova. Správně. Správně. To je jediná Guderianova šance. A teď vyslechnete rozkaz pro první tankovou armádu. Rozkazuji. Předat své úseky na Odře sousedním vojskům a usilovným pochodem se přemístit na sever, do Pomořan. Rajon Armsvaj. Maršál Žukov uhodl Guderianův záměr udeřit na pravé křídlo prvního běloruského frontu. Zastavil postup na Berlín, obrátil svá vojska na sever, odrazil protiúder Němců v Pomořanech. Zlomil německý odpor
a přešel do útoku směrem k Baltickému moři. Německé uskupení v Pomořanech bylo rozdrceno. A teď mohla začít příprava na steč Berlína. Na českém znění spolupracovali Dalimil Klapka, Milan Slepička, Jan Pohan, Petr Burian, Vladimír Fischer, Petr Gelnar, Roman Hájek, Tomáš Juřička, Ludvík Král, Otto Rošecký, Martin Stránský, Jan Šimik, Petr Srna, Filip Švarc, Libor Terš, Radovan Vaculík. Překlad Marina Bačkovská, zvuk Michal Kraus, produkce Jaromír Šindelář, dialogy a režie Václav Merhout. České znění vyrobila společnost Řitka Video v DB agentuře SRO v roce 2009.